Jak jsem na začátku dnešního Bravo TV slíbil, přijde pět krásných slečen. Dámy a pánové, jsou tady Five Angels! Ahoj! Holky, jak se máte? Máme se super, všichni určitě. Škola nám jde, ale trošku nás mrzí, že tady s námi není Míša, protože bychom chtěli pozdravit. Takže ahoj Míšo, ahoj. A pořádně se uzdrav. Brzy se uzdrav Míšo, já se tady zeptám holek, jestli mají rádi svaly, protože já jsem otevřel Bravíčko, nový vydání. Vidím tady sympaťáka, krásný s modrýma očima a má tam nápis chci mít větší svaly. Tak se ti Nikči, se nejdřív zeptám, nevadí vám to holky. Že jak ty máš, jaký je tvůj názor na svalnatý chlapce? Jak moc mají být svalnatý? Asi nějaký sval by byl dobrý, být. No asi jako jsem tam něco, já nepotřebuji žádného kulturistu, ale aby zase nebyl hubenější než já, to by mi vadilo. Jsi řekla jsem tam něco, to je, jak kdyby měl mít velký ruce, ale velký břicho zároveň. No, nám to stačí. Co třeba Tereska, na co ty? No tak, já bych taky chtěla třeba, aby měl menší, ale pak by nesměl být takovej ten Rambo. Ale nevadí mi, když bude úplně normální. Jo, a velký zadky, Angie, vadí nebo nevadí? No, jako něco mezi. Něco mezi levou a pravou půlkou, nebo? Ani mini, ani velký bobr. Ale v obložení žen, u nás v Bravo TV. Holky, já jsem vzal opět nové Bravíčko do ruky a vidím tam Jared Leto, nebo zpěváka ze skupiny 30 Seconds to Mars. Určitě ho všichni znáte, je to tak? Je to tak. Je to tak. Jak se vám líbí takovýhle talent? Mně se líbí jeho oči. Mně se líbí jeho brýle. A pan Terko, co ty na něj říkáš? No, ujde. Ujde. Ale tady to jako ubrat. Koho tak nemáš ráda? Že k tomu víš, na červeno. Lepší by bylo na zeleno. A já dokonce tady v tom Bravíčku píšou jeho vývoj. Vlastně tohle je nejnovější teďkom vzhled, který má, ale pozor, on každý rok mění svůj vzhled. Jak to máte vy, holky? Taky měníte vzhled, nebo už si držíte svůj vizáž po dobu, já nevím, 5 let? Já se trošku stříhám většinou vlastně, také na krátko. Já jsem koukal, ty máš takového ježička vzadu a přitom vepředu seš na Nikolka Slušňačka, viď? No, tak já. Terko, jak ty to máš? No, já se taky nechám ostříhat, ale většinou mám pořád dlouhý vlasy. Angie? No, já se taky někdy stříhám, ale já si jednou pamatuju, jak mi mamka chtěla zkusit o finu. Jsem byla ještě menší. No to si tak, dovolila hodně, ne? No, tak mi ustřihla o finu. A jo, to bylo. A já koukám, že máš furt ty vlásky vepřeho být kratší, tak to máš takovou vzpomínku ještě na... Sama. Aha, jdeš po mamince ve šlépích takhle na stejně. No. Vendy, a co ty máš šátek? Já se ostříhám, vždycky nechávám ostříhat jenom konečky vlastně. Holky, a když teda pomineme toho zpěváka, který je teda výtečný už jenom těma očima, tak koho vy máte rádi? Jako zpěváka nebo nějakého rapera, myslím z té jako oblasti hudby? Se všichni určitě shodnou, že se nám líbí Justin Bieber. Jo. To je ono. A kvůli čemu? Nám se líbí celkově. Patička. A znáte třeba Johnny Bon Joviho? Bon Jovi ho neznamená. To je vlastně jako Justin Bieber, který už odchází pomalu do důchodu. Třeba Zack je ještě hezký. Koho bychom tam ještě... Co ten spolužák, Wendy? Je taky pěkný? To není spolužák, on je vlastně z Morovy, takže se tak často jako nevidím, protože to je takový problém. No. To je jako moravský Justin Bieber, je to něco podobného? Není, on má boňatý vlasy. My si samozřejmě budeme opět povídat dál s holkama. A teď už se podíváme na náš další videoklip o Tomáše Kluse a klip nese název Přičuchnutí alergikovo. Holky, měli bychom nějaký probrat vaší skupinu. My se tady furt bavíme jenom o klukách, je to tak? Jo, jo. Jak jste vůbec to dali dohromady? My jsme se spojili konkurzem, protože každá vlastně tancovala nebo zpívala. A proto nás vlastně vybrali, aby jsme šli na konkurs, to jsme zvládli a odsetli jsme svoje Five Angels. No já jsem koukal na vaše koncerty, které máte na internetu, je to teda famózní, kolik lidí, kolik příznivců na vás chodí. Co byste chtěli do budoucna dokázat? Myslíte, že takhle vám to vydrží až, dejme tomu, do vašich 50 let? Chtěli bys, aby nám to vydrželo, tak udělám 60, 70. Five Seniors. Už vás nebylo Five Angels. A co vás teď čeká v té nejbližší době, když budeme přemýšlet nad tím, co je reálný, ne? Nad tím, že budete v důchodu zpívat společně? Tak mám... Klipík. Budeme právě natáčet klip a budeme mít spoustu koncertů. A když natáčíte klip, máte možnost do toho nějak zasáhnout? Že si třeba řeknete, teďko bychom chtěli hele, toho Justina Biebera, aby jsme kolem něj zpívali. Něco takovýho? Nebo tak to se asi nesplní. A byl by to takový největší sen, jo? Do budoucna
třeba spolupracovat s tím Justinem? Nebo to by nám vůbec nevadilo. Tak kromě klipu ještě máte nějaký živý vystoupení, je to tak? Určitě, teď máme turné, jezdíme po turné. Vydali jsme teď CDčko, naspívali jsme písničku s Karlem Gottem. Měli jsme teď křest před několika dněma. Míša a já máme Renátka. Je to říkáš tak globálně ty novinky. Tak ještě jdeme do té školy, jak vám to jde ve škole? No ve škole nám to jde docela dobře. Docela dobře. Dobře, tak to je skoro trojka. Tak nějak. No hele, já jsem koukal ještě na vaše koncerty, jak máte krásně udělanou choreografii. Že tancujete úplně stejně. Kde vy to cvičíte, nebo kdo to vůbec vymýšlí, tu choreografii? Tak my máme vlastně každý pátek tréninky od 4 do 6. A takhle dlouhý máte. Vymýšlí nám to naše choreografka. Jste šikovný. Jste šikovný a možná ještě budete šikovnější a možná budete tak šikovný jako zpěvačka Riana, kterou teď si pustíme. Ta mimochodem nemůže spát, protože stále přemýšlí nad tím, jestli ty klipy by šly udělat ještě líp, nebo její písničky ještě naspívat líp. Teď si pustíme klip s názvem Only Girl.